Čau, Žono. Nazdar, co to čteš? Jo, jsem našel tady v autě, byl normálně nějaký časopis Penthouse. Pak super, už to čet? Jo, to já jsem ho dostal na letišti. A normálně tady víš, že Oman a Oman bloudeš, okay. Ukaž. Tady kaj jezdí. Ty jo, velbouda, člověče, jsem tady někde viděl. Nevěřím, okay. Tomu nemůžu. Ty vole, tamhle, hele, dívej, velbouk, ty vole, velbouk. Come on.
human eat your dinner, eat your pork and beans. I eat more chicken than any man ever seen. Yeah.